Dobrý den, opět vás zdravím z Atelieru Digifoto. Rád bych vás pozval na další fotografický kurz a tentokrát se podíváme na úplné základy fotografování. Podíváme se na všechny ty termíny, kterými vás zahrnou, když se na nějakém fotografickém fóru zeptáte na radu zkušenějších. A ta lavina, která se na vás spustí, to je jako kdybyste se zeptali něco doktora. Máte skoro pocit, že na vás mluví latinsky. Přitom je úplně jedno, jestli fotografujete malým kompaktem, telefonem, nějakým foťákem, který jste třeba našli ve skříni a ještě na filmy, anebo profesionální zrcadlovkou. Ty základy optiky a základy toho, jak ten foťák pracuje, jsou vlastně stejné. A já v klidu postupně proberu všechny ty termíny, které jsou složité, které jsou třeba nesrozumitelné a budu se to snažit udělat co nejvíc jednoduchou formou s nějakými ukázkami, abyste po skončení toho kurzu měli v těchto věcech jasno. Podíváme se i na fotografickou kompozici. Ukážu vám, že to není nic umělého, ale že se vlastně jedná o aplikaci přírodních zákonů, pravidel, které příroda používá. A proč kompozice? Protože ten obrázek potom je vlastně čitelnější, hezčí a když ho dáte třeba na Facebook, dostanete pak víc lajků. A o to tady přeci jde. Samozřejmě, teď jsem si dělal legraci, jde o to dělat hezké fotografie. Těším se na dalším fotografickém kurzu. Uvidíme se.